vás vítáme na dalším dílu workshopu TNDDC Praha. Dneska je to již 8. workshop a my pro vás dneska máme důležité informace. Ale aby jsme vám řekli, kdo vás bude provázet, tak moje jméno je Jana Bařinková a mám tady úžasnou kolegyňku Gáblu Štěpánkovou. A pozor, je to její dnešní premiéra, takže se na vás strašně moc těšila. Ahoj Gábe, já vítám tě tady taky. Dobrý den, já vás všichni zdravím. Tak a my pro vás máme dneska důležité produkty pro hloubkové čištění pleti. Protože hloubkové čištění je velice důležitý a je to, dá se říct, nejdůležitější krok v péči o pleť. A já bych teda, jestli Gábe dovolíš trošku, než se dostaneme k samotným produktům, který prostě tady k tomu máme určené, tak já bych jenom malinko řekla něco o pleti. Protože, jak víte, pleť prochází určitou etapou regenerace a ta regenerace trvá 28 dní. Je to stejné jako s každým orgánem, tak i naše pleť se regeneruje během 28 dní. A ta regenerace probíhá neustále. Každý den nám tvoří se nové buňky a každý den nám odumírají buňky. A ty nové se tvoří právě na těch místech, kde ty staré odumřelé buňky odstraní se z pokožky a nechají právě prostor těm novým. Tím, že my nečistíme hloubkově, tak se může stát, že na pleti se vytvoří takový jakoby povrch, takový až pancéřový povrch z odumřelých buněk, z rohovatělých buněk, který potom brání tomu, aby ta naše pokožka dýchala, aby přijímala takové ty složky výživné pro pokožku, které máme v našich produktech. A vlastně ta pokožka je potom taková šedavá, je plná vrásek, je bez života. Prostě potřebujeme vypadat krásně a my právě proto potřebujeme ty buňky odstraňovat. Víte, ono se totiž stává, nevím, jestli Gáby to víš, ale ono se stane to, že my když tu pokožku pravidelně vlastně neodstraňujeme ty odumřelé buňky, tak ta doba regenerace se prodlužuje. A když jsme mladé holky, což jsme pořád, tak tam samozřejmě ta regenerace je. Ale pokud se nestaráme pravidelně, tak ve 40 se může stát, že ta naše regenerace buněk trvá ne 28 dní, ale klidně až 40, 60. A proto ta pokožka pak je plná vrásek, je suchá a prostě úplně bez života. A proto ta hloubková péče. A v Tiande máme prostě takové opravdu top produkty, které tu péči nám pomohou zdokonalit. A přijímat ty jednotlivé složky z těch unikátních produktů přímo do té hloubky té naší pokožky a opravdu ji udržovat. Krásnou, vláčnou, svěží, omlazenou. No a mezi první věci, co my máme, první produkty, patří enzymatické peelingy. My jich tady máme takhle větší škálu na výběr. Já třeba teď jsem si vybrala tenhle mléčný. Ty enzymatické peelingy, to je prostě pecka pro hloubkové čištění pleti. Gáby, já se tě zeptám, ty používáš enzymatické peelingy? Já je používám. Já se snažím používat tak jedenkrát týdně. Mm-hmm. Vlastně ty enzymatické peelingy neobsahují tlustné částice. A to bych tě jasně můžu do toho skočila. To je přesně to, co já jsem si, když jsem přišla do Tiande a slyšela jsem peeling. Má paměť z minulosti sahala přesně do toho, že peeling byl vždycky s hrubýma částečkama. Mm-hmm. A ta pokožka jsem měla, tenkrát jsem to zkusila jednou a měla jsem pocit, že jsem si ji hodně obřela. A to mě jakoby hodně zrazovalo od toho ty enzymatické peelingy začít používat i v Tiande, než jsem první vyzkoušela. Jani, já jsem to měla úplně stejně. Já jsem si taky myslela, že peelingy obsahují brusní částice, vždycky jsem se toho bála. A když jsem přišla do Tiande, tak jsem zjistila, že to tak vůbec není. Oni neobsahují brusní částice a obsahují vlastně přírodní ovocné enzymy. Gáby, napadá mě, můžeme zkusit. Takhle zkusíme na jednu ruku, aby všichni viděli.
jak vlastně ten gel vypadá. Podívejte se, je to opravdu, opravdu je to taková gelová konzistence, strašně jemňouká. A jak to s tím děláš? Já vždycky, když používám ty gely, tak vždycky základem je, musí být suchá, očištěná, tonizovaná pokožka. Takže nanesu si tenhle ten gelík a od středu obličeje já jemnými kroužky vlastně jakoby masíruju. A protože ty enzymatické peelingy obsahují vlastně ty ovocné kyseliny, tak vlastně krásně si odstraním ty odumřené buňky. Za chvilku se mi to tak jako nachytá a budou tam takový jakoby žmolky. Já jsem ti tam to budou dala. Tam takový žmolečky a já vlastně to krásně odstraním. A potom vlastně ty žmolečky, až se tam za chvilku vytroží, ty jsi mě ho tam dala tak hodně, ty jsi na mě nešetřila. Já ti trošinku uberu, tak, ať je vidět ten efekt. Dobře. Ten efekt je opravdu vidět během chvilky, že se ty, ta suchá pokožka, nebo oni ty enzymatické, nebo ty ovocné enzymy vlastně proniknou do těch spojů mezi buňkami a uvolňují ten prostor, odstraňují z toho ty odumřelé buňky a ty se právě nachytávají. A oni se právě nelepí jakoby na ten gelík a vlastně. A jsou z toho právě ty žmolečky, které vlastně, když už se začínají dělat. A potom vlastně vemu já miluju tu celulózovou houbičku. Takže já potom vždycky vemu tu celulózovou houbičku, krásně si to z té pleti odstraním. A potom už... Já jsem ti tam toho opravdu hodně dala. Hodně jsme to tam dala. Tak zkus ještě, ať je vidět fakt ty žmolečky, že to dělá. A ty enzymatické peelingy, oni právě přivádějí kyslík buňkám, oni spraví relief té pokožky, vlastně působí i proti pigmentovým skvrnám. V té pokožce, která je takhle zbavovaná té odumřelé kůže, tak vlastně se netvoří ani vrásky. Ono, každý si myslí, že k věku vrásky patří, ale vrásky jsou jenom to, že máme usazenou kůži zrhovatelou na obličej nebo kdekoliv jinde a tady už tam se to hromadí a vlastně se tam vytváří takový prohlubně a je tam vlastně ta vráska. Tak a ještě bychom ani měli říct, že nikdy peeling se nesmí používat na oční okolí, ano, protože to oční okolí je velmi citlivý a mohlo by dojít vlastně k podráždění. Přesně tak. Takže vždycky od těch očních oblouků po celém obličeji, jinak peeling se používá na krk, používá se na dekolt. Víte co, všechno tohle, co máme vidět, to všechno patří k obličeji. Ale můžete i použít peeling na ruce, můžete použít na nohy, můžete na celé tělo, ono krásně ty šupinky odstraní z celého těla. Jinak peeling je na všechny druhy pokožky, i na citlivou pokožku a můžete ho používat celoročně. Peeling s ovocnými kyselinami používáme jednou za 7 dní. Kdo má třeba takovou tu tenčí, suší pokožku, tak ho používá jednou za 10 dní. A kdo má mastnější, tak vidí a spíš použije i tak, jak je mu to příjemný a jak vidí ty výsledky. Jinak, když se teď podíváte na ty ruce, tak určitě vidíte, samozřejmě, když pak umejete ten peeling z ruky nebo z obličeje, odkudkoliv, tak ho umejete, my máme čistící mléko, máme čistící gely, máme čistící pěnu a vezmete tonikum, dotonizujete, tím srovnáte pH pokožky a můžete použít následnou péči. Můžete dát masku, kdo nechce masku, může dát rovnou nějaká séra, může dát krém. Ještě bych řekla, podotkla bych, což je důležitá věc, že k těm peelingům, kterých jsou ty ovocné enzymy, se nepoužívá péče, která je pro starou pokožku. Sem patří třeba séra, v kterých jsou peptidy, máme zde takový ten nanokorektor, v kterým je retinol a tyhle produkty vlastně nám ty ovocné kyseliny vyruší a ta péče s těmito produkty vlastně nenastane. Takže váš dojem pak by mohl být, že ty produkty neúčinkují, jak by měly. Já si myslím, že to jsou ty enzymy, které jsou velice důležitý a opravdu přinesou vám výsledky během pár využití. Měsíc a ta pleť se vám rozjasní a bude nádherná, bude mít svěží barvu, bude taková
příjemná. No a my pak máme samozřejmě ještě péči, kde nejsou ty ovocné enzymy nebo ty ovocné kyseliny. A to jsou naše exfolianty na peelingové bázi. A Gáby, zkoušíš i tyhle ty peelingové exfolianty? Já jsem zkusila nově tenhle ten s kolagenem. Mm-hmm. Teprve jsem ho vyzkoušela teda dvakrát. Jasně. A je teda velmi výborný. Je proti té stárnoucí, nebo té stárnoucí pleti. Pro nás je. Pro nás. Říkáme pro nás elegantním věku. Elegantním věku, přesně tak. A on, tenhle ten peeling má v sobě povrchově aktivní látku na bázi kationtů. Je to velmi důležitá látka cetrimonium chlorid. A cetrimonium chlorid vlastně odstraňuje odumřelé buňky. To je na tom výborný, že on vlastně se přilne na ty šupiny, které máme na obliči a nejde na vnitřní spodní vrstvu, přesně tak. A tenhle ten, tyhle ty exfolianty máme pak ještě s kordycepsem a teda i s tím kolagenem. Oni se nanesou na pokožku a u nich necháme minutu až dvě minuty účinkovat na pleti. A proč? Protože právě obsahují ten hydrolyzovaný kolagen nebo kordyceps a my potřebujeme, aby tyhle složky se vsákly do té zdravé pokožky a ten cetrimonium chlorid, ten nám odstraní ty povrchové šupinky. Co si budeme povídat, na těch povrchových šupinkách se drží i různé bakterie, můžou tam být i plísně, může tam být cokoliv a my vlastně tohle všechno odstraníme a ta pleť přesně jako u enzymatických peelingů se rozjasní, pokožka začne dýchat, chytí krásnou barvu. Zjemní se. Přesně tak. Navíc ten kolagen hydrolyzovaný, on je to, kolagen je jako všeobecně je liftingová složka, ale navíc je i hydratační složka. On vytvoří na pokožce takový fil, zadrží vodu a obnovuje tu elasticitu a pružnost pleti. Mm-hmm. Přesně tak. Takže to máme náš kolagenový. A navíc oni chrání i tu pokožku před různými vnějšími vlivy. V tom Tibetan Herbs máme navíc kordyceps. Kordyceps všichni víme, že je antioxidant, teď jsem si nemohla vzpomenout na to slovíčko, ale antioxidant, on je protizánětlivý, on opečuje krásně tu pokožku. Navíc je vhodný třeba i, kdo má akné, tím, že je protizánětlivý, tak my pak máme řadu Master Herb, která je vhodná na ušetření akonózní pleti, taky je hydratační, takže se to krásně zkombinuje. A ten peeling nebo ten kordyceps vlastně nám chrání i pokožku proti vnějším vlivům. Oni oba dva chrání proti vnějším vlivům, proti narušení té pokožky. Hydratují oba dva krásně a hlavně nechají pokožku dýchat. A tyhle peelingy vy můžete používat dvakrát týdně a pravidelně čistit ten povrch kůže. A jednou za týden si udělejte ten enzymatický, který vyčistí i tu hlubší vrstvu pokožky. A samozřejmě po smytí toho exfoliantu používá se úplně stejným stylem, lehká vrstva na pokožku, masírovat, po minutě až dvou začínáme masírovat, sundáte ty žmolky, domyjete našima houpičkama, použijete klidně mycí gely, mycí máslo, všechno, co tady máme a dotonizujete tonikem. Já mám ráda hadí, mám ráda šnečí tonikum a ta pokožka dostane to přirozené pH a je připravená na následující péči, jako jsou zase séra, krémy. A u exfoliantu toho kolagenového a s kordycepsem je vhodná i následná péče s retioly, s retinolem a s peptidy. A to je ta naše péče o stárnoucí pokožku. A u těchto se to vyloženě doporučuje zkombinovat, nedochází k žádnému vyrušení účinných složek. Navíc ty exfolianty jsou vhodné i pro pleť, která trpí kuperózou. Vy vlastně odstraníte tu vrchní šupinatou
vrstvu a můžete se věnovat tomu, ošetřit si tu péči. Máme třeba i masku, máme i krémy přímo na citlivou pokožku a věnovat se i té kuperózní platí. Jinak pak máme ještě, to jsou takové tamponky, a ty jsou vlastně, obsahují také ty mastné kyseliny, ale ovocné kyseliny. A ty jsou jakoby šetrnější a můžete je používat denně. Lehonce odstraní taky tu vrstvu, obsahují ty kyseliny, které působí, chrání pokožku, hydratují pokožku, působí proti pigmentovým skvrnám. A fakt jsou perfektní. Zkoušela jsem Gáby, ty neskoušela. Ještě neskoušela. Ne, určitě doporučuju, protože opravdu se dají na každý den použít večer a je to strašně příjemný. Jinak, co bych ještě Gáby doporučila, ta péče a peelingy s ovocnými kyselinami nebo exfolianty se doporučuje večer, 2 hodiny před spaním a prostě nechodit s tím na sluníčko. Jo, takže proto večer a ty 2 hodinky, protože si pleť ještě před tím spánkem odpočine a načerpá z té následné péče ty ingredience do pokožky, do těch hlubší vrstvy. No a exfolianty, třeba ten kolagenový, i ten kordyceps, doporučujeme teď při tomhle počasí, kdy je opravdu intenzivní sluníčko, kdy ta pokožka je vysušená, kdy je hodně namáhaná, tak doporučují se ty exfolianty opravdu zařadit a 2x až 3x týdně klidně můžete je použít. No já si myslím, máš ještě něco, co by si k tomu chtěla říct? Já si myslím, že jsme řekli asi všechno. Jenom bych možná řekla, že vlastně ty kosmetické přípravky nemohou bez toho hloubkového čištění probíhat vlastně na 100%. Ano. Protože vlastně přes tu vrstvu odhořelých buněk by se účinná látka dostávala velmi těžko. Takže určitě zařaďte enzymatické bílinky do péči o čištění pro pleť. Přesně tak. Ta pleť se nám rozjasní a bude krásné. Přesně tak. No a my bychom vám chtěli teda poděkovat za pozornost. Myslím si, že určitě jsme schopni vám odpovídat na dotazy pod videem. Pište dotazy, pokud budete mít. Napište nám ale hlavně i vaše zkušenosti, pokud používáte, nebo jestli třeba jsme vás namotivovali a chcete používat. A to budeme moc rádi. No a jinak vás chceme pozvat ještě příští týden 25. 8. bude další workshop a ten bude zaměřený na líčení. Takže to, co dneska začnete dělat a rozjasníte pleť, doladíte potom tím líčením a o tom vám řeknou příští týden děvčata a budeme se těšit, i my se budeme dívat a budeme využívat všechny rady. Takže věříme, že jsme vás trošku navnadili, inspirovali. Moc vám děkujeme. Děkujeme. A asi se rozloučíme a děkujeme moc. Děkujeme moc a hezký den přejeme.